Dobrý, horký letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, vám určitě moc známý, Jiří Kobza. Jiří, vítej a přeju ti dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům a děkuji za pozvání. Tak v první řadě jsme se tady dozvěděli, že se projednal a protlačil přes váš odpor ten úsporný balíček, s kterým přišel Stanjura a vláda, a my o tom moc nevíme. Mohl by si o tom trochu, co se projednávalo ve sněmovně, mohl by si o tom pohovořit, co vlastně na nás chystají? Já jsem slyšel, četl jsem, že se nás to dotkne všem, jako našich peněženek. No, dotkne se to opravdu všech. Dotkne se nás to poměrně zásadním způsobem, protože ono je to taková jako poměrně složitá pavučina, kde na jedné straně porostou náklady, jo, protože máme drahé energie, když teďko začaly zlevňovat, máme vysokou inflaci, chtějí upravovat daňové parametry, chtějí zvýšit například daň z nemovitostí, chtějí manévrovat s odchodem do důchodu, s mateřskou, s příspěvkem na děti, chtějí v podstatě, jak bych to řekl, takže na jedné straně prostě zvyšujou náklady, ale na druhé straně vlastně snižujou těm lidem efektivní příjmy, ať už je to tou inflací, sníženou valorizací důchodů, že jo, o které byla velká bitva ve sněmovně. Takže v podstatě lidi budou mít míň peněz s menší hodnotou díky inflaci a všechno ostatní by mělo jít cenově nahoru. Oni chtějí taky zrušit. Nech mě prosím domluvit. Jo, já myslím, že si skončil. Ne. Tady totiž dochází, abych to řekl, k velmi dokonalé ilustraci té totální nekompetence vlády, nemluvě o Stanjurovi, jenom samotném. Protože oni argumentují, že tím, že prostě zvednou všechny tyhle daně, tak že budou větší daňové výběry, daňové výnosy. Hlavně na nepřímých daních, DPH, spotřební daň. A daň ze zisku taky, že? No jo, jenomže jako v reálu to vypadá tak, že když lidem seberou peníze, tak prostě lidi přestanou utrácet. Ono se opakuje v podstatě v bledě modrém to, co se dělo, když se zavádělo EET. Já jsem předtím varoval na nějakém semináři, jsem říkal, uvědomte si, že prostě ty peníze, které vy chcete tím EET zasáhnout, to znamená tu takzvanou šedou ekonomiku, tak ty peníze na trhu obratem vytváří nadhodnotu nějakou. A se omlouvám, já se pořád ještě nemůžu zbavit toho Kataru, který mě pronásleduje už asi 3 týdny, ale k tomu se ještě dostanu. Jsou taky zajímavé historie. Protože tím pádem ty peníze zvyšují kupní sílu a zvyšují spotřebu a zvyšují i státní výnosy potom na těch nepřímých daních. Když ty peníze díky EET a díky všem těm drakonickým zákonům, který s tím souvisely, stáhnete na státní účty, kde budou naprosto neproduktivně ležet a maximálně budou utraceny za nějaký potřebné věci, jako americký vojenský šrot a podobně, tak prostě ta kupní síla na tom trhu bude chybět. A tím pádem se sníží spotřeba a uvidíte, že ta ekonomika zpomalí. A tenkrát jsem to odhadoval na 2 roky. Jsem říkal, uvidíte za 2 roky, že prostě ty koeficienty, který splňujeme teď, o kterým tady machrujete, jak prostě ekonomika roste všechno, uvidíte, jak to najednou začne brzdit. Protože nebude domácí spotřeba. No a teďko se to opakuje, protože určitě ti neuniklo, že náš osvícený vševědoucí ministr financí Stanjura už prohlásil, že ekonomika začíná mít problém, protože vázne domácí spotřeba. Samozřejmě. A současně během dalších 5 minut se v televizi dozvíš, že 20% domácností neušetří ani floka. Další, že 250 000 domácností
je na podpoře na bydlení. To máš milion lidí a je to vlastně nepřímý přiznání, že když chodíš do práce, tak prostě s tím mzdy tady se neuživíš. Jo? A celý ten balíček je prostě šílená slátanina, šílený zmatek, šílená, tak říkám, propletená pavučina, protože oni chtějí měnit asi 60 zákonů. A my tam samozřejmě na to máme připravený pozměňovací návrhy, protože to je tak všechno, co s tím můžeme dělat, že je přednesem a počítáme s tím, že samozřejmě 108 nám je schodí ze stolu. Ale přesto všechno prostě o to bude určitá bitva. No a teďko samozřejmě zase na jednu stranu běží neomezený finance, jak říkám, na nákupy amerického šrotu, běžejí peníze neziskovkám, jo. Ale třeba, jak je Svaz bojovníků za svobodu, který dělá takový ty vojenský piety různýmu výročí a takový, jo, tak toho obrali o peníze úplně, jo, tenhle spolek. A tam se jednalo o ubohých 6 milionů, což je v tom v obrovském rozpočtu státním jako 0,0 nic. No a další věc, která stojí za zmínku, je, že prostě státní dluh překročil 3 biliony. Jo? A teď si uvědom, Vladimíre, jednu věc, že za prvé, každý z nás, kdo tady žije, tak dluží nějakých 290 tisíc, včetně mýho 3letého synka. A to, co je úplně pozoruhodný, je, že konečně předevčírem přiznali, že je u nás 1 100 000 cizinců, což znamená, to je 11%, což je už na hranici udržitelnosti národního státu, jako takovýho. Ano. Jo? A já teďko začínám přemýšlet, že vlastně, když vidím ty preference, jak letěj dolů těm pěti koaličním stranám, jo, tak si říkám, že asi budou se snažit během těch 2 let ještě porozdávat maximum trvalých pobytových povolení, aby aspoň do toho komunálu získali prostě vděčný a zavázaný voliče z těch cizinců. K tomu se ještě dostaneme, Jirko. Takže, ale ono to souvisí i s tou ekonomikou, protože tady oni říkají, máme minimální zaměstnanost, ale neříkají, že taky máme minimální mzdy a že aby se ty mzdy udržely, tak sem dovážejí prostě přes ty agentury 10 000 prostě zahraničních dělníků, kteří tady živoří, otročí, žijou v nějakých šílených doupatech, jo, aby poslali domů nějaký peníze. Ale tím pádem, když naši lidi řeknou, hele, jako já musím platit účty, musím platit elektriku, dětem kroužek nějaký do školy, potřeby a takovýhle, tak mi řeknou, hele, jestli to nevadí, tak já vemu tamhle Rumuna nebo Mongola, nebo prostě agentura, myslím, dá někoho jinýho. Jo. A držejí nás tímhle způsobem a naše lidi takhle u huby. Jo? Díky tomu, že vlastně tady ten zákon zaměstnanecký povolil tu šílenou zločinnou cestu těch zaměstnaneckých agentur, který sem prostě dovážejí, přivážejí, odvážejí lidi. Odírají je. Jo? A samozřejmě mají dveře otevřený, protože tady vždycky se najde nějaká korporace, která začne křičet, že potřebuje prostě další dělníky. Jo. A všechno souvisí se vším, protože samozřejmě i ty korporace, které by měly odvádět daně tam, kde vytvářejí zisky, jo, tak je tady neodvádí. Jo, nějakých 400 miliard odchází každý rok. No, ona jich je víc. No, to je asi, o kterých se ví, protože pak jsou ještě ty nepřímý vlastně exporty přidané hodnoty formou těch vnitrofiremních transferů, jo, což znamená, že, jak jsem říkal, ten příběh s těma 2 drátama, jestli si vzpomínáš, jo, když v Tachově prostě v dílničce nějaká paní tam slepí 2 dráty, každý za 1 euro k sobě zlepou a v ceně 2 eur to odvezou do Mnichova, do Bavoráku, tam to vrazejí do auta, už to stojí 200 eur, jo, ale těch 198 eur ty přidané hodnoty zůstává v tom Bavorsku. Ne u nás. Jo. U nás dostane ta paní mizerný plát a ještě ho půjde utratit do nějakého Lidlu zase za dovozové věci. Jo, takže tady my se dostáváme do toho stádia, do té situace jako plnohodnotný, plnoprávný kolonie. Jo, to znamená jako plnoprávný v uvozovkách, že nemáme vůbec žádný práva. Jo. A ten balíček
podstatě neslouží k ničemu jinému, než k tomu, aby lidi prostě měli takový ekonomický starosti, aby byli poslušní a nerejpali se do politik. Protože já jsem kdysi, já nevím, jestli to čet, někdy v roce 14-15 jsem napsal článek, tuším do iDNESu, proč stát potřebuje chudého občana. Ne, a tam, ne, jsem, to, tam jsem to rozebíral právě, protože chudý občan, který prostě má jedno, případně dvě zaměstnání a s vytřeštěnýma očima na konci měsíce poplatí faktury, a když má štěstí, tak mu ještě něco zbude a může koupit dětem nějaký levný kroužek. Tak ten se potom neptá, proč už nemáme poldovku, proč nevyrábíme autobusy, nevyrábíme letadla, proč ČKD nevyrábí, vagóny nevyrábíme, lokomotivy nevyrábíme, proč už je tohle všechno pryč. Už se neptá. Neptá se, proč dovážíme plyn za 37 korun. Jo, jak jsem se ptal na jaře sykeli třikrát na kameru, normálně veřejně v tom parlamentu. A mě řekne, jestli to je nebo není pravda, že ruský plyn, který Němci kupovali za 6 korun kubík, on nakoupil za 37. Sikela tam seděl, tvářil se, že je hluchej, němej, slepej. No co na to mohu říct, když to je pravda. Ale ono, já jsem takže si taky... Tohle na úvod k tomu balíčku, takže ono se nejedná jenom o ten balíček, protože nejlepší metoda odvedení pozornosti je prostě ten velký problém rozbít na řadu, řekl bych, minoritních problémů. Se bude jednat, já nevím, o odchod do důchodu, ale už se k tomu nepočítá inflace, nepočítá se k tomu, že chtějí zrušit zaměstnanecké výhody, že chtějí zrušit benefity, že chtějí prostě zatížit OSVČ a takový. Jo, každý si vybere z toho, co se týká jeho, a už nechápe, že v podstatě to je celý prostě obrovská pavučina, do kterých chytají ten národ. A nebo lidi, kteří pracují, bych řekl přesně řečeno. Já jsem se taky dočet, že pan Stanjura prohlásil, že stejně, ať se nám to líbí nebo nelíbí, že budou muset pracovat lidi i v důchodovém věku, právě z toho důvodu, že se snižují ty důchody a že bude muset být provedena důchodová reforma, to znamená, že to zase osekají. Ale zároveň, to jsem se přečetl, a to je moje otázka dnes, zároveň spousta důchodců pracuje na takzvanou dohodu o provedení práce, kde je maximální mzda za měsíc, nesmí překročit 300 hodin za rok, a maximální mzda je 10 000 korun za měsíc. Z toho odvede ten zaměstnavatel nebo ten důchodce 15%, ale protože to je důchodce, tak se mu odečítá z příjmu, já nevím, nějakých 24, 27 tisíc, já nevím, kolik těch tisíc korun se mu odečítá na konci zdanění. No. A jestliže on z těch 10 tisíc zaplatí 1500 korun, to znamená 15% daň, tak mu ta daň je tím berňákem vrácená. No a to se panu Stanjurovi nelíbí. Takže on chce tuhle DPP zrušit a nechat pro ty důchodce, kteří dělají opravdu jenom za pár korun, si přivydělávají, tak aby si udělali pracovní poměr. A proč? No protože by museli platit z těch ucmrněných 10 tisíc sociální a zdravotní daň. Nic jiného to není, žádný pojištění to není, to je daň. I když ze zákona už mají dávno zaplacenou. No, Vladimíre, a teď si uvědom ještě jednu věc, že ten balíček to je jenom zase výseč toho, co se na nás chystá. Že jo? Protože k tomu máme v rámci zeleného dílu se budou zavádět povinnost prostě na kotle, na elektriku nebo bezemisní kotle, budou se zavádět, že každá domácnost teda má doteďka žumpu nebo septik, takže bude muset mít čističku nebo být připojená na čističku nebo to vyvážet. Jo? A těch věcí, které na to navazují, je strašně moc. Jo? A zase prostě v tom komplexu si představ, že jako já bydlím na venkově, tady občas lidi, jako když je člověk sám zdravý, tak jako přežívá, protože většinou ti důchodci už mají všechno nakoupený, zařízený a v podstatě ten důchod už mají jenom na tu spotřebu.
Ale v momentě, kdy prostě padne nějaká nemoc, jo, a ten člověk začne přemýšlet, jestli si rozsvítí, nebo jestli si koupí jídlo, nebo doplatí léky, tak tam už potom přestává sranda. Jo. A do toho samozřejmě ještě přijdou takové záležitosti další, jo, jako je ten migrační pakt o tom, že chtějí přesídlovat prostě migranty k nám, jenomže on je k tomu i třeba ten v rámci toho zeleného paktu, toho Green Dealu, tak tam už mají kategorii klimatický uprchlík. Já jsem se marně snažil vypáčit z Timmermanse, co to je, kdo to je, jak se určí oblast, jako která bude natolik jako klimaticky zasažená, aby byli jako uznaný ty lidi, že jsou uprchlíci. Ptal jsem se, jestli když se vylije botič v Praze a zaplaví mi zahrádku, tak jestli mám právo se přestěhovat do Francie a nárokovat tam dávky, tak to mi řekl, že ne. A když jsem se optal, jak teda budou určovat tu oblast, jako odkaď pocať jsou to uprchlíci a tam pocať už zase ne, tak na to neuměl odpovědět. K tomu jde Istanbulská smlouva, která má údajně chránit ženy před násilím, což teda mimochodem náš trestní zákoník to pojímá daleko lépe, daleko šíře jako násilí v domácnosti a trestá to velmi přísně, což je správné. Jenomže v rámci té Istanbulské smlouvy, do které se nás snaží právě taky nacpat, tak tam už je zase genderovej uprchlík. Jo? Že to mají být ženy, které odcházejí ze zemí, kde nemají rovnocenné postavení s mužem. Což jsou tak asi dvě třetiny kontinentů a ostrovů. No a já jsem se snažil jako jim připomenout jednu věc, jsme se o tom bavili, že dobře, tak protože se to týká asi tak odhadem 2 miliard žen, tak že i kdyby přišli do té Evropy, tak i kdyby tady stáli vedle sebe, jak v nacpaném rychlíku do Ostravy, tak se sem nevejdou, za prvé. A za druhé, máme zákon o slučování rodin, takže dochází k takové zajímavé přesmyčce, že ona získá azyl, protože řekne, že jí doma bije manžel, no a potom v rámci sjednocení rodiny toho manžela sem přiveze. Jo. A to, rozumíš, to jsou prostě věci, které nastolují naprosto šílený chaos. Ještě vedle té ekonomické bídy jako takové. A prostě já trnu jako co ještě stihnou za ty 2 roky, protože už teď je mi jasné, že bude otázka generací tohle dát po někdo do pořádku po těch 4 letech. Pokud to vůbec půjde. Pokud to vůbec půjde, samozřejmě. No a potom tady máš takový záležitosti, jako od toho února 22 nepadlo jediný slovo o kriminalitě Ukrajinců u nás. Jediný slovo nebylo v médiích. Až teďko ten poslední zločin, co se stal v Plzni, který už byl prostě tak hrozný a tak brutální, že už to prostě provařil někdo, že už to prostě neunes, jako aby o tom mlčel. Jo. A najednou je otázka i jako bezpečnosti tady u nás potom, co bude, nebude. Protože ta propaganda okolo toho je samozřejmě děsivá. Já jsem k tomu napsal článek, který vyšel dneska nebo včera na parlamentkách o té selektivní skleróze, kdy jsem vlastně říkal, dobře, tak jako kdo za to může, že se to tomu děvčátku stalo? Jo? Může za to ten Ukrajinec, ten pachatel. Jo? No ale kdo může za to, že ten Ukrajinec tady je? No vláda naše. A teď se dostávám k tomu nejzajímavějšímu. A kdo může za to, že je tady tahle vláda? Jo? Jsou lidi, kteří dali přednost okopávat mrkvy, než by šli volit. Jsou to lidi, kteří promrhali svoje hlasy. A nikdo z nich není ochotný si přiznat, že je vlastně nepřímo zodpovědný za to, co se tomu děvčeti stalo. Jenomže tak to je realita. To je prostě řetěz konsekvencí, řetěz příčin a následků. A všechno tohle souvisí se vším. Jo? To znamená, oni teďko už počítají s tím, že po těch 2 letech končí, jo, tak se snaží prostě nakontrahovat, podepisovat, zadlužit nás, všechny prostě možný triky udělat, nakoupit
Já se divím, že ministryně Černochová ještě nekoupila nějakou letadlovou loď na Lipno a pár ponorek na Orlík. Od Američanů samozřejmě. A kupují věci, které jsou naprosto nepotřebné pro nás, které naopak nás zbytečně zadluží, zatíží. Ale člověk si říká, jako co asi tak počítají s tím, že budou dělat, že se utopí někde, že se někde skryjou v evropských strukturách nebo ve strukturách NATO, nebo že někam je prostě vemou, aby nebyli vidět. A jako, rozumíš, to, ten balíček, to je v podstatě taková oprátka na krku lidem, ale já o tom mluvím takhle ze široka z toho důvodu, aby lidi věděli, že prostě to, co se na nás valí, je daleko děsivější, daleko hroznější. A v té synergii vlastně těch aktů, který tahle vláda dělá, jako to prostě ta oprátka se začíná velmi ošklivě utahovat. Tak zaprvé ještě jedna věc tady je, to jsme se dozvěděli dneska. Určitě si pamatuješ, jak ten Ukrajinec 37-letý pobodal ty dva cikány v Brně, jeden zemřel, jeden ano. To přežil. Tak on po dvou měsících vazby byl dnes nebo včera propuštěný na svobodu s tím, že slíbil, že se bude dostavovat k soudu a že bude k dispozici těm probačním úředníkům. To jsou ty celý, který ty lidi, kteří jsou puštěni takhle na nějakou podmínku, nemyslím podmínku odsouzení, ale takhle z vězení dohlíží. A já se tě chci zeptat, Jirko. Jsme oba dva zkušený chlapi, stále o tu politiku se baví, zajímáme dlouho. Já jsem se snažil ve své dlouhé paměti najít jeden jediný případ, kdyby zabití anebo vražda, protože oni usoudili, že to nebyla vražda, ale zabití, kdyby byl pachatel, notabene cizinec, propuštěn na svobodu a vyšetřován na svobodě. Já si to nepamatuju, že by se to někdy stalo. Vladimíre, já taky ne. Ale připomněl jsi mě rok 16, kdy se do Německa valil ten první milion vlastně migrantů za frau Makrelou a Bundesnachrichtendienst tenkrát přiznal, že zhruba o 300 tisících oni netuší, kdo jsou a kde jsou. Ano, ano, ano. Jo, protože ty lidi přijeli a najednou prostě byli fuč. Jsou v Německu někde, ale nikdo neví, kde jsou, co jsou zač, ano. Co mají za sebou. Jo. Ano, je to hrozný. Já jsem se o to snažil nějakým způsobem i v rámci migračního výboru, ještě když jsem jezdil do plenárního shromáždění Rady Evropy, kam už od té doby, co jsem Timmermansovi hodil na hlavu zelený díl nejezdím. Už mě vysvětlili, že nejsem žena, že tam potřebujou dostat ženu, že si to předsednictvo dalo prostě kvóty. No a to bylo prostě jako neprůstřelný nějakým způsobem začít diskutovat o tom, že chceme vědět, kdo k nám jde a co je zač. A já jsem jim vysvětloval při mých zkušenostech, vlastně, který mám ze Středního východa z Afriky, že prostě i 14-letý kluk je vlastně plnohodnotný voják. A že ta kulka z Kalašníkova letí stejně rychle, když stiskne spoušť on a nebo dospělej chlap. Jo? A to mě brali tenkrát jako za strašného xenofoba a islamofoba, já nevím, co všeho dalšího. Ale to je, my teďko prostě sklízíme a budeme dlouho sklízet. Jako tuhle tu šílenou bláhovost, nebo já nevím, abych tomu řekl, to byl možná spíš úmysl. A teďko zase mě přišlo přes AFD, že v Německu je 400 tisíc Afgánců a že teďko přišla vláda s tím, že chce tohle číslo navýšit. A mě trošku zatrnulo, protože jsem si vzpomněl, že asi před 5 dny proběhlo v médiích takovej srdcerváč na téma afgánských tlumočníků. Že vlastně lidi, kteří působili jako tlumočníci, tak to mají těžký doma a že se s nima místní nebaví a mají je za zrádce a podobně. Tak já jsem k tomu napsal takovou větičku jenom, že by mě moc zajímalo ten náš pidi kontingent, kolik těch tlumočníků vlastně měl a jestli když někdo prostě nějakému našemu na trhu přeložil, potřeboval bych dva melouny, jo,
tak jestli to stačí, aby se prohlásil za tlumočníka a získal tím pádem nárok tady na azyl a veškeré benefity. Mě na to samozřejmě nikdo neodpověděl, ale já se obávám, že tak to je a že to možná bude i v souvislosti s tím, co právě přišlo teď z toho Německa. Protože většina, no konec konců, hele, znáš můj názor, že nic není tak šílenýho nebo ujetýho, aby to neprošlo v Evropské unii. A většina těch nejstrašnějších věcí, které se dějí, tak se dějí právě v rámci unie. No ale aby to nebylo zas tak vidět, jo, tak dneska zase se připomněla pirátská poslankyně Kocmanová, která se snaží prosadit zákaz prodeje živých kaprů, protože prý strašně trpí. Jo. A někdo už jí tam napsal, že zřejmě pracuje pro nějakou rybí fabriku, aby prostě prodávali euro zmražený kapry, který prostě napumpujou vodou, zmrazej a budou je prodávat. Jo. Ano, půl váhy kapra bude voda. No, zmrzlá, no, ano, no. Ano. Jo, takže zase prostě to jsou takový ty chomáčky kouře prostě nad vodama, aby ty hlavní problémy, které se dějou, aby nebyly vidět. Jo? A já vím, že většina lidí, kteří nás poslouchají teďko, tak už jako přeci jenom mají dostatečný rozhled, aby tohleto pochopili. Protože ten problém odvádění pozornosti, jo? Ten problém zastírání vlastně velkých problémů malýma problémama, který ale jsou našlehány do obrovských rozměrů. Vy třeba teďko, jestli Blažek si měl dát pivo s nejedlým nebo neměl. Jako já vůbec nechápu, jak jsem bez takové informace mohl žít do teďka. Jo. A navíc, že tam seděl 5 hodin. A teď ho budou řešit. No samozřejmě, že to budou spíš řešit, než to, že teď se chýlí ke konci kontraktace vlastně na ty stíhačky, ty F-35, který, jak jsem zjistil, například Izrael kupuje za polovičku. No. Další sranda z ministerstva jsou kulomety, který nakupuje taky za nějakou šílenou cenu, Černochová. Ano, za 1,5 miliardy. No. A tak jsem k tomu napsal, že zřejmě se jedná o kulomety Versace nebo Hugo Boss, jo, protože jsou tak drahý, protože zase jsou za nějaký 3-5 násobek, než co jako normálně by měly stát, jak jsem se dočetl teda na internetu. Jo. Takže já o tom mluvím ne, protože chci odbočit od toho balíčku, který se nás všichni bude týkat. Ono se to týká, to je všechno souvisí se vším. Ale i ten balíček sám o sobě slouží na odvedení pozornosti tady od toho, že už prostě dlužíme 3 biliony. A tahle vláda se nezastavila. Nezastavila se před ničím, zasekává prostě tu sekiru ještě hlouběji a hlouběji a hlouběji. Jo? A samozřejmě jako to jsou dluhy, které nakonec budou muset naše děti, naši vnuci splácet. Což nevím, z čeho to budou splácet, protože určitě víš, že zatímco za minulého režimu tady státní průmysl byl schopen produkovat nějaké peníze, ze kterých se splácely ty privatizované nebo znárodněné zahraniční majetky, tak teď už tady nic takového není. Teď je jedinej ČEZ, který díky naší vládě ovládli minoritní akcionáři ty americké hedžové fondy, jo, a od té doby, co Martin Říman vlastně přišel na ten způsob, že se bude v rámci jednotného evropského trhu s energiema, že se bude dodávat elektřina do Lipska a odtamtud ji budeme kupovat za burzovní ceny zpátky, jako všichni ostatní, tak začal takový ten kolaps té ekonomiky tady. Teď jako já to vidím okolo sebe, jako lidi opravdu začínají mít vysoko do žlabu. Teď ještě jsou v takové té letní euforii, vrací se z dovolený, na kterou si mnozí půjčili. No a teď se budou divit. Ono to ještě není ale všechno. Proto teďka o tom... Já nechci být, prosím tě, posel špatných zpráv. Ale ono to nejsou. Míre, ale znáš Jirko, moje prognózy. To nejsou. A víš, že moje prognózy, čím horší jsou, tím spíš se plněj. To nejsou špatné prognozy. A lidi, co nám tady poslouchají, ta spíšou, ta říkali, no vy to, co říkáte, tak je pravda, ale je to strašlivá pravda. A já říkám vždycky, a to vám máme tady v rádiu, o kterém tvrdíme, že budeme říkat pravdu, mazat med kolem pusy, když to není pravda. Na hlavně je tady Česká televize. Přesně tak.
Ale ono to je ještě horší a já ti řeknu proč. Já jsem tady měl před časem profesora, politologa, profesora Ivo Budila. A on je skvělý, znáš ho. To je velmi moudrý, velmi vzdělaný pán. A on říkal, už v době plánování 89. roku v Evropě, ve střední a východní Evropě, protože to bylo dlouhodobě plánované a připravované, tak byly vytipovány země, které se dostaly v té typologii na periferii, on řekl periferii zájmu, periferii Evropské unie. Já tomu říkám kolonie. Mm. Polsko tam nebylo, protože Polsko mělo přes 40 milionů lidí, tak je to dost velký. Ale my jsme se právě kvůli tomu museli rozpadnout. Ano. A proto jsme my byli zařazeni do té periferie, jak já říkám, do té kolonizační sféry, koloniální sféry. Mm. A ty znáš nějakou kolonii, kde by kolonizátoři se snažili, aby se tam ty kolonizovaní obyvatelé, kteří jsou určeni k vydírání a odírání, aby se měli dobře? Neznám. A viděl jsem ji dost teda. No právě. Takže to je to daleko horší. A když byla šance v roce 2021 se z toho vymanit, tak český národ ji hodil pod stůl. 1 170 000 hlasů spadlo pod stůl a ty mandáty si rozebrali především obě vítězné strany, to znamená pětikolka a ano. Ano. Jo? A navíc ano není opozice, ano už teďka tajně jedná s ODS. A tak oni okolo nich kroužej, řekl bych už od začátku volebního období. Jo? To jako, když se podíváš na hlasování, tak oni ze tří hlasování dvakrát hlasují z pěti koalicí. Ano, já vím. Jo. A samozřejmě, ať už se jednalo třeba i o tu smlouvu s Američanama, jo, tak ano, bylo pro, samozřejmě. Jo. Tam akorát čtyři z těch 270 měli odvahu hlasovat pro ten náš návrh na zamítnutí. Ano, já o tom vím, tohleto. Tohleto já vím. Ale teďka mi řekni ještě jednu věc, vrátíme se z toho o té obranné smlouvě, když jsi si o tom mluvil. Já se o tom chci popovídat s člověkem, který by jí měl znát, to je Radovan Vích, poslanec SPD, který je členem branného výboru. Bohužel ten se vrátí z dovolené až na konci srpna, takže ho počítám, nebo jsem s ním domluven, že až potom ho sem pozvu. Ale my ostatní, běžní lidé, jsme se neměli vůbec šanci seznámit ani se základními tezemi té okupační smlouvy. Žádná obrana to není. Vy jako poslanci... Tam není jediný slovo o obraně. Tak. Počkej, jedno tam je, jeden článek, že naše bezpečnostní síly jsou povinné chránit Američany, kdyby jim chtěl někdo nabančit tady. Tak, ale... Četli jste tu smlouvu v plném znění vy jako poslanci, když jste o tom hlasovali? No já ano, protože já jsem k tomu psal dokonce článek, který vyšel v parlamentkách, jmenovalo se to DCA konec české státnosti, protože já jsem tam porovnával vlastně tři dokumenty, které určovaly pobyt zahraničních armád na našem území. Jo? Ten první byl 16. března 39, když byl vyhlášený protektorát. Jo? A kdy prostě zbytek Česká republika po odtržení Slovenska, po odtržení Sudet a po tom, co si vzali svoje Poláci a co si vzali svoje Maďaři, tak a byla obsazená Wehrmachtem, že jo? To byl prostě vyhlášený protektorát a Němci převzali veškerou státní správu. Druhý ten dokument, ten je někdy z 20. října 68 v návaznosti na jednání naší vlády v Moskvě, který určuje vlastně pobyt vojsk Varšavské smlouvy na našem území. A třetí je to DCA. Hmm. To první má 3 stránky, to druhý má tuším 4,5 a ta smlouva s Američanama má 2,70. Jo. A musím říct, že
ve srovnání třeba s tou smlouvou o pobytu sovětských vojsk, tak to DCA je daleko tvrdší vůči nám. Jo? A tam není jediné slovo o obraně České republiky. To je jenom prostě rozpis toho, co oni můžou dělat, že jsou stojí mimo zákony, mimo cla, mimo řidičáky, registrace, pasy, řidičáky, pilotní průkazy, plavební průkazy, evidence vozidel, technické kontroly vozidel, mimo celní prostě to. A že si do těch oblastí, které jim Černochová dala k dispozici, těch 11 újezdů vlastně, že si tam můžou dělat, co chtějí. A v podstatě my nemáme možnost to jakkoliv kontrolovat. To znamená, my budeme odkázaní na to, co nám řeknou. A anaři, aby, protože věděli, že se jako pohybují na hodně tenkým ledě, když to schvalujou, tak potom prosadili nějaký doprovodný usnesení parlamentu o tom, jako, že tam nebudou jaderné zbraně a takový. Ale to nemá vůbec žádnou váhu. To je jednostranný prostě prohlášení. A nemá to tu váhu ani té interpretační doložky, kterou mají Slováci. Jo. No právě, takže, teď o tom takže tady jde o to, to je jako zase trik, který používá Černochová, že tvrdí, že to je obranná smlouva. Tam není jediný slovo o obraně, to je jenom o pobytu americké armády na našem území. Okupační smlouva. Nemůžu říct okupační, protože pro mě okupace je to, co dělali Němci v 39. To znamená, převzali veškerou státní správu. Jo. Kdežto Sověti, když tady byli v 68., tak ty se nám jako do našich záležitostí nemontovali. Oni byli prostě ve svých újezdech zavřený na 3 roky, že jo, kde bydleli, žili, cvičili, jo, a když si to odsloužili, tak jeli domů, ale my jsme je tady nikdy nepotkávali. Jakože bych potkával v Praze nějaký ruský oficíry, který si vyrazili na vycházky, tak to ne. Ty prostě měli zakázaný opouštět. Jo. No, tak já jsem bydlel těsně vedle Milovic a viděl jsem ty oficíry, protože oni tam se přivezli manželky a bydleli tady v těch vojenských, dostali byty, takže jsme tam viděli. Ale ty si říkáš, že neovládají úřady, teď to není pravda. Tady všechny úřady, vládní úřady, ministerstva a všechno se řídí přeci příkazy z americké ambasády a v přeneseném slova smyslu se to přenáší na obce a města. Ano, to jako nespochybňuju, ale jde o to, že to dělají naši lidi. No jistě, ale to... Jo, když to v tom 39. to dělali Němci. Ale my jsme tady měli taky úředníky, kteří sloužili Němcům, jo? Ale to je jasný. Ale jiná věc je, nejhorší je, že oni jsou ty vojáci a všichni, kde si přitáhnou, oni si můžou vzít, koho chtějí sem. Ano, ano. Tak jsou mimo českou jurisdikci. A já jsem nejenom vojáci, ale i dodavatelé a rodinní příslušníci. Přesně, a takový. Tak ano. Všichni. Všechno to tam je. Když si sem přinesou liftboje, tak je taky mimo jurisdikci. Já jsem, Jirko, nedávno čet případ Sokinavy. Tam jeden nějaký voják americký na ty základně, takhle tam je těch znásilnění, těch japonských holek jako hodně, jo. Ale tady ten ji nejenom znásilnil, ale taky zabil a rozčtvrtil, nějaký znaky rozřezal a tak dále. A takže Japonci tam hrozně protestovali, byly tam šílené protesty a já nevím, co ještě. A dopadlo to tak, že bylo oznámeno, že ten voják byl postaven ve Spojených státech před soud. A víš, jak dopad ten soud? No. Že byl převelen na jinou základnu a byl degradován, což bylo dostatečným trestem. No, ono teďko bylo něco podobného v Německu, kde došlo k nějaký rvačce a taky tam americký voják někoho zabil. Je to pár dní. Načež byl německou policií předán Američanům, aby si ho dořešili. A tím jako končí informace o tomhle případu. Jo. No tady se taky poprali americkí důstojníci s našimi lidmi, dokonce za pomocí nožů. A naši policajti je taky jenom spacifikovali a museli je předat. A nic se z toho nedělalo. Jo. A to ještě tady oficiálně nejsou. To jsou ty, kteří tady jenom jsou na těch, že už je tady máme třeba na těch různých dislokovaných pracovištích NATO. Jako je třeba to sledování kosmických těch špionážních družic.
tak to spolu to je ve Staré Boleslavi, v lese je to ukrytý. A já to není, tam znám. A není to ten zadní, ty rakety, rachejtly, jak tam měli ty ruský, tak to je udržovaný. A ty víš, co je zajímavý, Jirko? Já jsem od tam tuď, že jo? A mám tam spoustu známek pořád. Takže tam do nedávné doby tam pracovali na přestavbě, protože se tam přestavovali ty raketové síla. Tam podzemí, tam jsou ubikace, nemocniční sály, sály s kinem, jídelny, kuchyně. To je město podzemí. A ono se to předělávalo, dělali tam české firmy, dělali tam český lidi, zaměstnanci. Ti všichni, to jsem se dověděl, to asi 14 dnů, teď dostali výpovědi s tím, že si to samozřejmě dostane k dispozici americká armáda a že si tam ten personál doveze svůj. Mm. Tak se tě zeptám. Tehdy se říkalo, že tam měly být SS-20. Pak zase byly nějaký hlasy, že tam nebyly. Já jsem se potom dozvěděl od vojáka, který tam sloužil, že tam byly, ale že se to utajovalo. Premiér Fiala, já nevím, jestli to byl fake, ale viděl jsem to na videu někdy na internetu, řekl, že zkrátka pro naši bezpečnost je potřeba, aby tady byly rozmístěny jaderné zbraně. Já se obávám, že do té Staré Boleslavy, do těch raketových předělaných sil, se tyhle ty rachejtle dají. No to je přeci cíl. Prosím tě, není to nutný, protože ke mně zase se dostala jiná informace o těch F-35-kách, že oni se od těch šestnáctek jako liší tím, že v podstatě oni v určitý momentu můžou být hromadně ovládaný z jednoho místa, z toho AVAXu nebo prostě. Jo. To znamená, že v momentě, kdy budou vyzbrojený a vzlétnou, prostě v Polsku, v Čechách, na Slovensku, Maďarsku, Bulharsku, Litevsku, po Baltii, prostě různě, tak potom s tisknutím jednoho tlačítka je možný prostě odpálit všechny ty rakety najednou. Jo? A tím pádem není nutný dělat sila, protože najednou budeš mít, já nevím, 200 raket ve vzduchu. Já vím, ale proč je teda se to předělávalo, proč se to udržovalo, proč je teďka propustili? Že to zrušejí? To bych pochyboval, už se tam dělá nové. Prosím tě, jako já si k tomu nemám informace, jestli bude mít kolega Vích, možná, nevím, ale mě to zase připomíná, jestli si vzpomínáš, v 92. Američani za velký peníze rekonstruovali federální shromáždění, vybavili počítačema, já nevím, čím vším možným. Jo. A já už tenkrát jsem se držel za hlavu, jsem říkal, proboha, jak můžou federální shromáždění vybavovat cizinci. To už si tam jako ty mikrofony můžou nascházet sami rovnou. Jo. Akorát, že potom rok potom došlo k rozdělení republiky a táhanici o to, komu vlastně ten federál patří, že jo, tak se potom přesunuli ty národní parlamenty i senát vlastně, který vznikl jako podmínka rozdělení republiky, ano, jo, ano. Protože bylo jasný, že poslanci federálního shromáždění chtějí dál poslancovat, tak jim slíbili, že budou senátoři, no a oni to odsouhlasili, to rozpuštění, ta rozdělení republiky, no a senátorama se stal potom někdo jiný. Ale jo, že prostě taky něco přebudovávali, připravovali a pak najednou zjistili, že to nepotřebujou. Jo. Ale tak se tam umístila svobodná Evropa. Tenkrát. No. Hlídali to ty naše otečka, jestli se pamatuješ, a dvě tam ani nedojeli. Jedno tam dotáhli potupně. No, ale to nechci říct, že by to ty otečka byly špatný, to ne. Ale další teda věc, která by mě zajímala. Jsou tady názory především ze Slovenska, protože tam teďka, co se děje na Slovensku, tam já jsem to nazval válka policajtům, tak oni se obávají a budu mít ve čtvrtek tady budu mít Petra Marčeka, tak o tom budem hovořit. Uh-huh. Oni se obávají, že ten slovenský parlament probruselský, protislovenský před těmi volbami, před časy, které by měly být 30. září, no. Takže se obávají,
že oni vyhlášejí výjimečný válečný stav, protože jsou taky ve válce, jak říká náš pan premiér, a tím pádem se volby nekonají. Neobáváš se, že by něco podobného u vědomí toho, že by asi pětikolku už nikdo nevolil, tak teda ty skální, ty těch pár, jo, ale většina, že by se něco podobného mohlo stát v tom 25. roce i tady? Ale ten vývoj je natolik chaotický a natolik převratný, že zase netroufám v tomto směru cokoliv odhadovat, protože to se skutečně můžou měnit věci ze dne na den. Ale to, co mě víc děsí, je, jakým způsobem se rozpadá státní struktura u nás. No tak ta státní struktura tady se rozpadá cílově, cíleně, ale já se vrátím k tomu, jak tady máme těch 1 200 000 uprchlíků. Já jsem četl takovou sociologickou studii, vycházela ze Sorbony z Pařížské univerzity, kde brucují na poplach, a tam se uvádělo, že pokud je 10 až 12% obyvatelstva toho státu jiného smýšlení, jiné rasy a náboženství, takže lze předpokládat postupné přebírání moci, tak jako se to děje ve Velké Británii. Protože tam už ti muslimové vládnou 8 nebo 9 největším městům Velké Británie. Nemáš... Tak ono se to děje i v Německu a ve Francii. No jistě, ve Belgii. Tohle to přišlo z Francie, no a my tady máme, jak jsi říkal, 11%. Ne. Jsem neříkal já, prosím tě, to říkali v televizi. Jo, no ne, ty jsi to tady sdělil, jako ty jsi to interpretoval, takhle to myslím, jo? Jo. No hele, já o tom píšu už od roku 13-14, vlastně o politickém islámu, o islamizaci západu a o tom, jaký jsou ty doktríny, jo, a samozřejmě... To je další věc, která je teď zakrytá tím balíčkem a chcíplejma kaprama, já nevím čím vším, jo, aby lidi na tohle to nějakým způsobem pozapomněli, že to nebezpečí tady pořád ještě je a pořád ještě hrozí. Ale ono fakt, že ti nejradikálnější muslimové v podstatě byli vytlačení tady odsaď, odjeli do zahraničí, ale to neznamená, že v rámci migračního paktu jak nám sem 30 tisíc ročně nebudou Němci jako federovat. Já se ale bojím ukrajinizace společnosti, protože ti Ukrajinci se chovají stejně tak, řekl bych... Proč oni jim dali veškerý důvod, aby se tak chovali? No. Jsou mimo většinu zákonů, jsou tady jako nad lidi. Ano, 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 jsou tady nad lidi. Naprosto neoprávněně, ale co k tomu vedlo naši vládu, Rakušana a další, já netuším. Dostali to příkazem. Jo, představ si, že včera se stalo to, dneska jsem to četl, že přijelo auto, luxusní Mercedes asi za 3,5 milionu korun, přijel přes park k nějakému koupališti v Plzni. Tam bylo napsané jméno, já si to nepamatuju. A zastavilo tam přímo u té pláže tam mezi těma lidma. Zatímco Plzeňáci a vůbec Češi to nechávají na parkovišti a přes ten park dojdou. Jo. Jo, tam sice to bylo vyfocený, ten Mercedes, ale bylo tam číslo špatně. No a samozřejmě tam lidi, kteří tam byli, tak to psali na ten Facebook. No byli to Ukrajinci. Zavolali lidi měšťáky a ti nic neudělali. Teď my jim opravdu děláme z nich německé Übermensch. No. A z toho já mám strach. No, ale to je součást prostě toho všeho, co tady bude zapotřebí dát dohromady. Já jsem dělal teďko takový krátký rozhovor pro server NČT24, kde se mě ptali právě, jestli vůbec jako je proveditelné ty Ukrajince poslat zpátky, protože se jedná o to, že jsou to vlastně branci, jsou to lidi, kteří se tady skrývají před branou povinností, protože by měli vlastně bojovat za svoji zemi a ne, že tady budeme glorifikovat nějaké naše lidi, kteří tam jdou prostě
s obrovskou pompou, s obrovskou mediální podporou jdou se nechat zabít, tak to je jejich válka, že jo? Jejich země, oni by tam měli bojovat. A oni jsou prostě zašitý tady u nás. A je zajímavý, že zatím Zelenský dosud pořád ještě jako formálně nepožádal o jejich vydání. Ale teď si představ, že dobře, tak jejich tady Rakušan tvrdil 300 tisíc, já si myslím, že lže, že jich je daleko víc. Já si myslím, že minimálně dvojnásobek. No, ale i kdyby se jednalo jenom o 100 tisíc lidí, tak to je logistická operace takového rozsahu, kterou prostě tahle amatérská neschopná vláda není v pozici zvládnout, jakkoliv. Ani papírově, ani technicky. Jo. A navíc... Tomáš, já nevím, kdyby to bylo, já nevím, 500 lidí do vlaku, tak to máš kolik, 2000 vlaků. A teď si vem, co říká včera ještě tady u mě ex-senátor Jarda Doubrava, tady včera byl v rádiu, že on ještě, když byl v senátu, tak už tehdy za závěr interpeloval, proč se nedělají nějaké, když sem ty Ukrajinci chodili, proč se nedělají nějaké prohlídky, protože má informace, že si sem vozili bez jakéhokoliv problému i dlouhé zbraně, to znamená třeba automaty, samopaly. Jo. No a bylo... horší věc je, že sem navezli tuberkulózu, syfilis, dokonce i lepru. To taky. Jo. To taky. Ale oni prej mu odpověděli, že teď se budou ty rámy zavádět, když už jich tady máme 600 tisíc. A teď si vem, to jsou lidi, teďka mluvím o těch, které tady cvičíme za naše peníze. Ano. To jsou lidi, kteří nejsou neskuteční branci, neskušení branci. To jsou lidi prošlí válkou a jsou vycvičený. A tyhle ty lidi mají k dispozici zbraně. Nemáš obavy, že by mohli, pokud by k tomu dostali příkaz, tady udělat velký malér? Mám. A nic, paní Černochová, pan Rakušan, radši stíhá lidi, kteří napíšou na Facebooku něco, anebo něco říkají v rádiu a odsuzujou je. Já samozřejmě obavy z takového počtu lidí, kteří jsou vlastně mimo naší zákonnost a nikdo neví, co jsou zač, co mají za sebou, tak samozřejmě obavu mám. A já už jsem to říkal i právě v tom Štrasburku, když se jednalo o těch dalších vlastně migrantech, kteří přicházejí ze Středního východu a z Afriky. Říkali, jako nevíte, jsou to kriminálníci, jsou to váleční zločinci, jo, nevíte, co jsou zač, jo, před čím prchají, proč vlastně sem jdou. Jo. A to bylo, když mluvím do zdi. Jo. Ale on to přiznal, prosím tebe, prej, a to mám taky jenom zprostředkovaně, prý to přiznal nigerijský prezident, neplect s Nigerem, Nigérie, který řekl, který řekl, že propustil nejtěžší zločince pod podmínkou, že odejdou do Evropy. No tak to udělal Fidel Castro vlastně někdy v těch 70. letech, když mu furt jako nadávali, že má plný vězení, politický vězňů, tak řekl dobře, tak si je odvezte a otevřu vězení, všichni můžete na Floridu, všichni můžete do Ameriky. No. Jo, samozřejmě tam přijeli ti nejtěžší kriminálníci, jo, a pak byl o tom s Al Pacinem vlastně ten krásný film Scarface, jako zjízená tvář. Ano. Takže tohle to všechno nás tady teďka čeká a ta naše vláda, ta už opravdu si ani nehraje na zdání demokracie. Ale poslední věc, co říkáš na paní Pekarovou Adamovou, která se v nějakém videu přirovnává k Thatcherové. Já se nechci přirovnávat k paní Margaret Thatcherové, ale, a teďka říkala něco, aby jako si lidi řekli, ale ty jako seš, jako ona. No, je tohle to vůbec možný? No, prosím tě, teď chodí po internetu jiný takový nějaký štěk, nevím, jestli to je hoax nebo co, že prohlásila, že vlastně, když se prodá Budvar, takže se s tím zaplatí náklady na Ukrajince. Jo. Ale to bude asi hoax teda. Jo. No tak ona taky prohlásila jednu věc. Byl tam pan předseda Senátu na Tchajvanu a říkal to, já jsem Tchajvanec. Byla tam paní předsedkyně sněmovny,
ta neříkala, já jsem Tchaj Pinda, ale vlezla jim tam do zadku a pickozu do vazu. Tchajvanci tady chtěli postavit fabriku na výrobu čipů, ale budou ji stavět u Drážďan. A paní Pekarová řekla, no ono se to vůbec nic neděje, teď je to jenom 30 km za hranicema. Ona naprosto vůbec nechápe, o co tady jde, že jo? Tak ale ona tam není o to, aby něco chápala. No, že může takovouhle kravinu vypustit z pusy vůbec. Prosím tě, když jsou naši lidi schopní zvolit za prezidenta komunistického funkcionáře. Kovanýho, který má za manželku kovanou komunistku, absolventku. Politručka. Vojenské akademie, obor politruk, jo. Tak jako co bys chtěl, pána? No právě, je to neštěstí. Jo. Jako samozřejmě my se můžeme držet za hlavu, jak je to možný, ale prostě tak to je, rozumíš, tady nejde jenom o ten milion hlasů, který propadl ve sněmovních volbách. Promiň, že se k tomu pořád vracím. Jo. Ale nechal. Ten výsledek těch voleb vlastně byl ještě dvakrát potvrzený, ano, protože to, no, ano, byla možnost vyměnit třetinu senátorů. No podívej se, jediný dvě rozumný ženský se tam dostala, Kovářová a Hamplová. A jinak nikdo. Jo. A jinak Růžičku a Vystrčila málem zvolili v prvním kole. Jo. A Jirko, potom, budeme si o tom potom, povídat po přestávce. Potom, když došlo k prezidentské volbě, tak to bylo to samý v bledě modrým. Ale ještě jako nezlob se, mě připadá skepse tady z toho. Ještě se k tomu vrátíme, k té prezidentské volbě, ale až po přestávce, protože máme 20. hodinu, jo? Jo, dobrá. Takže zůstaň připojený a ve 4:15 opět naslyšenou. Ok, budu tady. Jasný. Tak jo, zatím při hezky poslouchání. Máme po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jo, jsem tady. Tak, prosím tebe... První řadě ještě jednou dobrý večer a ještě jednou, ať se ti tady ten zbytek pořadu líbí. Dobrý večer a díky za pozvání. Vy, vážení přátelé, už píšete SMSky na pana Jiřího Kobzu, můžete volat potom i na 731 720 756, ale já tady mám ještě poslední otázku. Jiří, ty jsi byl teďka v sobotu v Příčovech. My jsme tam nebyli, protože jsme nebyli pozvaní a já si myslím, že médium nebo rádio, které dělalo vždycky každý po každé z toho přímé přenosy a máme mnohem vyšší sledovanost než kdokoliv jiný, takže bychom si zasloužili, takže bylo vidět, že tam o nás nebyl zájem, proto jsme tam nejeli a druhý důvod byl, když jsem si přečetl v programu, který jsem dostal úplně náhodou, jsem ji ke mně dostal, tak tam byli lidi, kteří nebyli můj šálek kávy. A jenom, abyste viděli, vystupoval tam člověk, který si říká Vlk, tak vážení posluchači, já jsem tohohle toho člověka měl jednou u mě v rádiu. A dneska po tomto pořadu si můžete poslechnout pořad s tímto člověkem, který jasně ukázal, je to starý pořad. Ještě v době, myslím, že vlády Sobotky, tak jeho názory. Takže z tohoto důvodu jsme tam nebyli. Ale ještě se omlouvám, Jirko, že ještě chvilku něco řeknu. Vzhledem k tomu, že tam se mi hodně známých říkalo, že tam ani nejeli kvůli těm panelistům, protože to bylo nezáživné, ale že se tam měli setkat se známými a přáteli a že se hodně lidí ptalo, kde jsme my, tak my, vážení posluchači, pardon, já se omlouvám. Uvažujeme o tom, že bychom ještě na přelomu září-října udělali ještě letos další sraz Svobodného rádia v Kamenných Žehrovicích. Takže přesné datum bychom vám řekli a budeme rádi, když se tam sjede zase hodně lidí. Když už se tedy chceme setkávat, my lidé stejného smýšlení, tak proč to nevyužít, takže potom řekneme přesné datum. Tak, Jirko, jak ty byl spokojen v Příčovech? Tak já se musím přiznat, že mě osobně taky nikdo nezval, ale protože se znám že, s paní doktorkou Tomkovou a takový, tak jsem, když mě přišlo, že prostě Příčovy budou tehdy a tehdy, tak jsem jí napsal, tak jsem to pochopil jako pozvánku, jsem napsal, že rád přijedu. Fakt je ten, že
Já jsem to řekl i Monice Pilony, když tam se mnou dělala rozhovor pro svůj server, že pro mě příčovy jsou vlastně intelektuální záležitostí. Dobrou noc, díku. Táta pracuje. Že jsou vlastně intelektuální záležitostí takovou antikavárnou a že slouží především ke sdílení a k diskuzím prostě názorů a tak nějak vyjasnění si navzájem, kolikrát prostě, co se zrovna děje a proč. A myslím si, že právě to byl i případ tady těchto příčov, protože já se musím přiznat, že jsem ani moc neměl šanci sledovat panelisty, protože jsem tam pořád s někým mluvil, pořád jako někdo mě oslovoval a ptali se mě lidi na ledacos a bylo to takový jako zase zajímavý z jiného pohledu. Já si myslím, že prostě příčovy už si vybudovali svoje místo. Pardon, já musím skrotit synka, dejte mi 30 vteřin. Tak já toho využiju. Pište na maily, pište na SMSky, vážení posluchači, jestli byste měli zájem o to přijet se setkat na eventuální sraz Svobodného rádia. Protože pokud by zájem byl, tak to uspořádáme. Ono to je dost jako okolo toho lítání a práce. Nicméně bychom to udělali právě proto, že nám bylo řečeno, jak panem senátorem Doubravou, Zdeněk Chytra, Monika Pilony, že se tam po nás hodně lidi ptali, tak bychom jim to chtěli vynahradit a chtěli bychom to udělat v těch kamenných žehrovicích, jako to bylo v tom květnu. Pište, jestli byste měli zájem na mail, SMSky a podle vašeho ohlasu my se potom zachováme. Takže. No, Vladimíre, já myslím, že jako určitě při tom, řekl bych, při narůstající rychlosti vývoje toho, co se děje tady u nás, si myslím, že jako jednou za rok ty příčovy jako poklidná intelektuální záležitost, když už tentokrát tam neřvali žádný duhový děti za dveřma, ani nad náma nelítali tři vrtulníky, aby dělali kravál, aby tam nebylo slyšet, tak myslím si, že jako dělat takovýchhle srazů, kde bude možná diskuze, což nejsou samozřejmě demonstrace, že jo, ale takové to setkávání, udělat jich víc za rok, já si myslím, že to je dobrá myšlenka, protože pořád bude o čem se bavit a pořád bude co probírat dopodrobna, protože i v těch příčovech v podstatě těch témat najednou je tolik, že se to nemá šanci probrat. Takže já to určitě to podporuju, tuhle myšlenku. Dobře, díky. Takže záleží na našich posluchačích, postaví. Já to ještě samozřejmě zopakuju několikrát, aby to posluchači jiných pořadů slyšeli taky. Já bych se jenom zmínil krátce, proč takhle pořád kašlu. Ono mě to trápí už teda skoro měsíc. Ale problém byl ten, že mě našli nějaký streptokokový zánět vrtanu nebo bronchitidu streptokokovou, na kterou ovšem nejlepší je penicilín, který ovšem není k sehnání. My se vysmáli před týdnem ještě, ne před týdnem, před dvěma týdny vlastně si mě vysmáli všude ve všech lékárnách, nemocnicích tady po Středočeském kraji a po Praze, když jsem se na něj ptal. Pak mě doktorka, co mě původně předepsala ten penicilín, tak mě dala jiný antibiotikum, amoxicilín, že je to širokospektrý a že to bude fungovat. Nefunguje. Nefunguje, ano. Takže já jsem poctivě 8 dní jsem tady baštil amoxicilín a střídavě jsem se dusil a kašlal. A do toho samozřejmě přišla ta aféra v Brně s kokainem nebo s tím bílým práškem, abych byl přesný. Nesmím mluvit, tak jsem napsal právě taky, protože jsem měl vztek, jo, tak jsem napsal, že jsem sice penicilí nesehnal, ale kdybych stejně usilovně scháněl kokain, tak jsem ho měl aspoň kilo za tu dobu. Jo. A pak se mi teda nakonec podařilo ho sehnat s jednou takovou obskurní informací, že vlastně není pravda, že je celoevropský problém výpadku antibiotik, protože když někdo potřebuje penicilín a má český recept, tak ho v Polsku sežene celkem snadno. Já jsem to taky četl, ano. No, tak to je jenom takhle na vysvětlenou, proč pořád kašlu, protože teď jsem asi v půlce, v
půlce toho penicilínu a už se sice jako to pomalinku lepší, ale protože za tu dobu už to přišlo téměř do chronické fáze, jo, tak samozřejmě ta rehabilitace jde pomalu. No a teďko zase jsou informace, že už přivezli 30 tisíc a 300 tisíc dávek a nevím čeho všeho dalšího. Jako, já si myslím, že pan ministr Válek by měl udělat to nejlepší, co může, to znamená přestat devastovat naše zdravotnictví a vrátit se k lékařské praxi a předepisovat acylpirin, což je asi tak nejjednodušší, co by zvládl, a tam by měl přijít nějaký manažer typu Ludvíka, prostě, který byl schopný jako to opravdu řídit, ale pan Válek to prostě jako... Ale on vlastně nevybočuje z průměru těch ostatních. Přesně věcí, tak. Zase, abych mu nekřivdil, jo. Tak a máme tady první telefonát, já ho beru. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Radio Ostrák, a především bych chtěl panu Kapalovi popřát štěstí v té vaší pravnušce, moc jí držím palce, aby se dostala z té slamaštíky nebo s tím zdravotním stavem, co má. To mě hrozně mrzí a moc vám přeju, ať se z toho dostane. Děkuju moc, jste hodnej. Jo, a teďka k tomu, co jste teďka před chvilkou mluvil, to setkání, to ani neváhajte na minu. Minule mi to nevyšlo, protože jsem musel být v práci v sobotu, v neděli, takže mě to hrozně mrzelo, že se tam nedostal. To je jedna věc, a druhá věc, to setkání jedno za rok v dnešní době je strašně málo. Dobře, to bych chtěl aspoň dvakrát, třikrát. Protože ta situace, co se dneska děje, se může za dva měsíce úplně otočit. Dobře, děkujeme za názor, potěšil jste mě a díky za přání té mé pravnuce. Děkuju moc. Jo, hezký večer. Díky, naschledanou. Naschle. Tak to bylo osobní, takže jdu na SMSky, to je už na tebe. Zdravím, dnes jsem počul, že v EU se schválilo, že od roku 24 přestanou existovat státy samostatné a vznikne superstát. Počul jste o tom, alebo je to kec? Díky, Peter z Trnavy. Tak to se ke mně nedostalo, tato informace. A jako dost silně pochybuju, že ve stávající situaci při tom, co se děje ve Francii, v Německu, na Slovensku, že by tohle prošlo, to jako určitě si myslím, že to je hodně. Je to, může to být takové to vlhké přání, ale myslím si, že do realizace to má dost daleko ještě. Tak má to do té realizace dost daleko, já říkám. Ale jinak je to programové prohlášení paní Ursuly von der Leyen a Franka Timmermanse, kteří prohlásili, že jedině spojené evropské státy, nebo jak to nazývají, tak by mohly obstát. Takže oni to mají jako vlhký sny, ale já se kojím nadějí. To už říkal Mussolini s Hitlerem, prosím tě, někdy ve 28. roce. No, tak to samý. To je stará ta, že jo, ano. No. Ale já se kojím nadějí, Jirko, že do té doby, než to budou realizovat, tak se celá Evropská unie zhroutí zevnitř. Tak moje víra ve von der Leyenovou v tomhle směru je vysoká. No, přesně tak. Takže to bylo na pana Petera z Trnavy. Další dotaz. Dobrý večer, přeji pánové. Pozdravuji také posluchače, ale teďka mu nejdřív telefon a potom přeštu SMSku. Stište si rádio, prosím, dobrý večer. Dobrý večer. Já nemám otázku, jenom popřeju vaší planetě, aby se uzdravila. A pro pana Kobzu mám radu. Já jsem tím, co on má, tak já jsem tím trpěla celý život. A když jsem byla naposledy u krčního, tak protože to byla dobrá krční, tak mi řekla, je potřeba každý den ráno kloktat přihřátou Vincentku, stačí 2-3 lžíce, přihřátou, nikoli studenou. A ty jeho problémy uvidí, jak rychle se budou zlepšovat a nebude potřebovat možná ani ten penicilín. Tak to je pro pana Kobzu, ano? No tak děkuji za radu, zkusím to. Děkuji i za přání, zdraví, ale není to praneteř, ale pravnučka. Tak
teď ta SMS-ka. Pro srovnání pár ekonomických informací ze Slovenska. Ministerstvo hospodářství Slovenské republiky doporučuje občanům, aby pekli se zavřenými dvířky kamen a aby měli ledničky zavřené. Kromě toho liberálové navrhují lidem, kteří nebudou moci platit hypotéky, aby prodloužili dobu splatnosti, respektive populisté navrhují, aby stát odkoupil tyto byty s tím, že původní majitelé budou platit státem regulované nájemné ve výši hypotéky. Absolutní peckou bylo poslední zjištění a doporučení komise ministerstva, že inflace na Slovensku je proto nejvyšší v celé eurozóně, neboť lidé namísto čerstvých sezónních potravin kupují polozpracované výrobky a tudíž si za to mohou občané sami, protože polotovary obsahují i cenu energií. Tak pánové, posuďte sami. Kilo mraženého kuřete 3,50 eura a kilo čerstvých rajšat 7 euro. A teď schválně, co koupíte dětem k jídlu, aby nebyly hladové? Prostě si z nás vláda dělá naprostou legraci. Díkuji, s úctou Slavo, Slavo z Komárna. Takže Slavo, díky, že jste to tentokrát napsal skvělou češtinou. Takže Jirko, co říkáš tady na SMS-ku, jak to vypadá na Slovensku? No, že na Slovensku jsou rajčata dvakrát tak drahý jako kuřata, je samo o sobě jako podivné, jo, protože tam mají vlastně největší plantáže v Maďarsku hned za rohem. A fakt je, že koupil jsem si teďko taky nějaký kuřecí čtvrtky, nebo co to bylo. A když jsem je dal pít, tak z toho byla tak polovička, protože to potom plavalo ve vodě. Celý. Ano, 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 to je schválně dělané. Jo. Jinak máš pravdu, já jsem ještě kdysi za minulého státu, tedy za Československa po 90. roce, ale to bylo ještě Československo, tak jsem byl služebně v Komárně a když jsem jel přes Nové Zámky, tak tam jsem viděl taková nádherná pole rajčat, že jsem nevodolal a zastavil jsem tam nějakém baráčku tam, a zeptal jsem se, jestli by mi aspoň půl kila těch rajčat neprodali, abych se osvěžil, protože bylo taky teplo. No tak mi ho dali zadarmo teda. Takže tam byly plantáže rajčat. A proto je to paradox, že stojí 7 euro. Neskutečné, neskutečné, co s námi dělají. Jdeme dál další otázku. Dobrý večer, pánové, prosím vás, co říkáte v době, kdy se řeší migrace z Ukrajiny, státem podporované skupování nemovitostí muslimy z arabských zemí. Víš, příklad arabské Teplice, kde se nedaleko Teplic vyroste muslimský rezidenční rezort. Rozhodl o tom Ústecký krajský úřad v rámci posuzování stavebního záměru kuvajského podnikatele, který chce ve vesnici Modany postavit 50 rodinných domků pro převážně arabskou klientelu z Teplic. Je to stejný proces, jaký probíhal v Holandsku koncem 70. let, v Německu v polovině 90. let, ve Švédsku na přelomu tisíciletí. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Pane Tomáši, než dám slovo panu poslanci Kobzovi, tak já už jsem se někde dočetl, že už se výstavba té vesnice v Modanech pokračuje, že už se to realizuje. Takže, Jirko, co tomu říkáš? Já mám podobnou informaci, že to tam běží, nenápadně pomaloučku, polehoučku. A mě samozřejmě na tom vadí to, že kdybych si chtěl já v Kuvajtu koupit pozemek, tak mi ho neprodají, protože nejsem Kuvajťan. Ano, ano, ano. Jo, když to, a vždycky tam musí být reciprocita v zahraniční politice. To znamená, že ani firma, která tady zdejší, zde registrovaná, zase v Kuvajtu by si mohla koupit pozemek, ale 51% musí mít Kuvajťan. Jo, to znamená, vždycky tam musí být ta horní ruka místního sponzora, místního člověka. Než to tady prostě stačí SROčko a ano, je to, může je si to nakupovat, tak, co bude chtít. Jinak já jsem dostal taky mail od Tepličáka, který se tam šel podívat do těch Modlán. Tam ho chytil nějaký muslim, aspoň mi to tak napsal, a říkal mu, až tady budeme mít tu vesnici, tak vy,
sem chodit nebudete, protože byste se odsud taky nemusel vrátit. Mm. Takže takhle to u nás chodí. No, fakt je, že jako to byla stejná scéna, jako řvali ti Palestinci někde v Olomouci nebo kde po lidech, že prostě až to převezmu, že tady všechny podřežou a podobně. Ano, to bylo v Olomouci, jo. Ano, a byli to studenti dokonce. Ano. Tamní univerzity. No a to co říkáš? 6-7 let. No, já si to pamatuju. A co říkáš v loni, předloni, při těch demonstracích muslimů v Bruselu, jak řvali, že to je jejich země a když se to Belgičanům nelíbí, tak ať se odstěhujou. Ano. No, takže ano, je to invaze a dobývání Evropy. Bohužel naše vlády, protože to je vina vlády, Jirko. Kdyby vlády dělají parlament a vlády dělají zákony, ano. Kdyby udělali zákon podobný, jako má i v tom Kuwaitu, no, tak by se to nedělo, ne? A teď, když se podíváš do našeho programu, do zahraniční politiky a takové, tak tam je spousta věcí, které jsou inspirované právě mýma zkušenostmi ze Středního východu. Například, že firma, která zde podniká, investuje, případně ještě inkasuje nějaké investiční pobídky, tak má povinnost reinvestice části zisku tady u nás, než ho odveze někam dopryč. Třeba 25%, 30% zisku, který tady udělá, tak musí proinvestovat tady u nás. No. Což se taky neděje. No. Ano. Protože kdyby tohle to fungovalo při těch 100 miliardách, které odcházejí každý rok tady odsaď, tak si uvědom, jak by to tady vypadalo, tahle země, jo. Jak by byla rozvinutá. No, ale no. Ono to má, podobně to mají Maďaři udělané. To nikoho nezajímá tady, protože buď to ty lidi vůbec netušejí, že by to takhle mělo být. A nebo tuší a někdo jim řekne, pšt, ano, tady ano, máš. Ano. Ale tohle to udělal Orbán a vůbec maďarský parlament s těmi firmami, zahraničními těmi korporacemi, že jim povolil asi 12% dividend jenom vydávat nezdaněný, ano. A to ostatní, že musí zaprvé danit a reinvestovat v Maďarsku, jinak, že přijdou o licenci. U nás se... To je naprosto správný. Já taky souhlasím, protože u nás 400 miliard korun odvádějí korporace průměrně na dividendách bez zdanění do zahraničí a jsou to peníze, které se vyrobily u nás v podstatě, ano. A ty jdou pryč. A to je ochuzování českého státu. A vláda nic. No. Je to strašný. Hele, ale zase, jak jsem říkal, no kdo za to může, že to je takhle? No vláda, samozřejmě. Ne, za to můžou lidi, kteří ano, tam dostali. A lidi, kteří tuto vládu tam postavili, přesně tak. Jako ano. Tohle je nutné připomínat v jednom kuse prostě. Protože když to nebudeme připomínat, tak víš, co řekl Machiavelli, že když chce vládce mít spokojené poddané, kteří ho budou milovat a chce být bohatý, tak musí udělat dvě věci. Všechno jim sebrat, nechat je půl roku žrát hlínu a pak jim půlku vrátit. A oni ho za to budou milovat, ano, a on bude bohatý, ano. Protože mu zůstane ta druhá půlka. Půlka, přesně tak. No. No a teď si představ, že tahle vláda tady odře národ úplně do mrtě, do kosti. No a 4 měsíce dovole prostě přidá důchodcům a státním zaměstnancům 500. No a oni zaslzej, protože budou mít na boty pro děti, jo, a půjdou jim to zase hodit. Já doufám, že ne. Já doufám, že jim to nepůjdou hodit. No. Já doufám taky, že ne, teda, protože to už potom opravdu byl konec veškerých iluzí a nadějí. Tak, ještě se k tomu vrátíme a možná hned. Ano, pokud se jim podaří prosadit korespondenční hlasování anebo to, co chtějí Piráti, to znamená elektronické hlasování, elektronickou volbu, no pak už by teda se úplně 100% udrželi u moci i po volbách. Protože nikde se nedá tak dobře manipulovat z hlasy jako u elektronické volby. No. Je to hrůza. Samozřejmě. To je ten program Dominion, že jo? Ano, přesně tak. Tak máme tady další SMS-ku. Vážený pánové, moc zdravím. Nezlobte se, že bych se ráda vrátila k tomu Andy Arony ze včerejška. Dívala jsem se na cenu. Tak když si koupím 20 tablet jako Němec ve vaší Čechyše apotéke,
online, tak zaplatím 12 euro. To není divu, že je to tak u vás drahé. Ministr má strach, že se ta půlka pokakaných voličů uzdraví. Vraťte se k černému uhlí, to působilo také, anebo Imodium akutně. Otázka, co říkáte tomu, že blesk uhodil do božího oka a vyrazil svatému Václavovi údajně i meč, náhoda nebo osud? Já se lekla, i když nejsem křesťanka, ale na Boha nějak věřím. Děkuji za zajímavý pořad, píše z Německa paní Milena. Já, Jirko, vím, že to udrželo do toho božího oka na tom mariánském sloupu, no. Ale nikde jsem se nečet, že by to vyrazilo svatýmu Václavovi meč. Protože... Nějak mu to vyvyklalo, psal o tom na internetu, taky jsem to viděl, tohle informace. A teď svatý Václav tam u toho to na tom staromáku není? Já nevím, ten, tam je někdo jiný, ne? Není no tam je Hus? Ne, to je mariánské náměstí, ne staroměstské. Ano, mariánské sloupy no, na staromáku. Ne, počkej, zpět máš pravdu. Mariánské sloupy na staromáku. Tam na staromáku. A je tam no. Socha Jana Husa a svatý Václav je na Misobekův na Václaváku. Takže to jsem nikdy nečel, že by to tam bouchlo taky do něj. Ale do toho božího oka na tom, že jsem svatý to sem čet. Na Václaváku má kopí a ne meč. Ano, má kopí. Takže to byly nějaké jenom zvěsti. Ale jinak tamto, že to uhodilo do toho mariánského sloupu, tak v tom se neshodnu jinak se svým přítelem Michalem Semínem, protože já jsem proti tomu, já to považuji ten mariánský sloup, když vím historické důvody, jaké byly stavěny tyhle ty mariánské sloupy, tak to považuji za ponížení Čechů a znesvěcení našich předků, kteří se zasloužili o vznik republiky. Tak, vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého pana Kobzu a chci se jenom zeptat, protože je potřeba také se i poučit z těch předcházejících chyb a musíme si uvědomit, že všechno souvisí se vším, že je v první řadě je potřeba odstranit prostě českou televizi, jakoby v úvozovkách, a udělat nějakou alternativu pro lidi, protože ty lidi jsou většinou zavřený doma a to, co jim řeknou v televizi, je pro ně svatý. Bohužel to tak je. A pokud se tohle nezmění, tak ty volby nemůžeme nikdy vyhrát. Nikdy. Prostě jo, protože ty lidi jsou ovlivněný právě tou televizí. A je potřeba změnit tu televizi, aby tam byla nějaká alternativa, něco jako je třeba Fox v Americe, a teď už taky ne, ale prostě jsou tam i jiné alternativy, ale u nás to není, jo, a tady je potřeba začít, jinak ty hlasy se prostě nezískají. A přeju hezký večer a budu poslouchat, nebudu zdržovat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc, děkujem za názor. Já bych tomu řekl trošku pár slov, jestli dovolíš, Jirko. Jo, povídej. Ono to není tak docela pravda, to, co říkal pan Pepa ze severu. Propadlo 1 170 000 hlasů. Ano, 1 750 000 zhruba konzervativních našich teda. Přesně tak. To znamená, že tato vláda získala jenom 43% všech platných hlasů. Ano. Takže ta česká televize, která jí plédovala tuto pětikoalici, jak mohla, tak v podstatě příliš neuspěla, protože měli jenom 43% hlasů. Ale nedisciplinovaností různých vůdců malých marginálních stran, jejich obrovské ego a jejich touha po přisátí se na státní cecík aspoň 1,5%, tak tohle to všechno způsobilo, že ti lidé byli oblbnutí těmi vlasteneckými stranami, které si říkají vlastenci, a v podstatě tito vlastenci, tyto malé strany, umožnili vládu této pětikolky. Takže v lidech to je. Ta česká televize ovlivnila 43% lidí. Ano. A zhruba 7% voličů nebo 8% voličů, kteří by jinak volili nás, tak naletělo právě na takové ty samozvané mesiáše, ano.
typu Volného a jim podobným, který prostě slibovali zázraky hned a nemožné do 3 dnů, co všechno zajistějí a že budou mít 15% a 20% a prostě půjdou do vlády a všechno bude jinak, že jo? No a pořád je dost lidí, kteří jako tohle nechápou jako, abych to řekl, paranoidní nějaký výstup, ale prostě myslí si, že tak by to mohlo doopravdy být, jenomže není, takhle to nefunguje. Jako do parlamentu se volí tak, že volíte partaj, o který víte, že se tam dostane a jejíž program je vám nejbližší. Pak víte, že ten váš hlas, podle toho, z kolika procenty toho programu souhlasíte, té strany, kterou volíte, jestli je to 50, 80, 90%, že jo, tak ten váš hlas potom z těch 80, 90% skutečně přijde tam, kam byste ho chtěli mít. No, když ho dáte někomu, kdo řekne, že prostě začne vyrábět cepy a udělá revoluci, že jo, tak ten potom skončí pod tím skrutiniem a vlastně já jsem od roku 16 před těma posledníma volbama už jsem vedl kampaň na téma lidi pochopte, co se stane s vaším hlasem. Když se se mnou různí lidi hádali, že prostě ano, oni půjdou volit různý pětipartaje a různý právě se objeví vždycky řada účelově zřizovaných subjektů, kde mají nějakou celebritu na billboardu a k tomu nějaký heslo nejlépe z našeho programu, aby ty lidi úplně zblbli. A oni jim to nahážou vždycky 0,5%, 0,8%, 0,9% a tak dále. Ale když je takovýhle partají, já nevím, 18, 19, no tak ono to těch 7-8% dá. A mít nebo nemít 7% do parlamentu k tomu, co máme teď, to už je sakra rozdíl, jestli je nás tam 20 nebo 40. Mm. Jo? Mm. Takže já jsem se snažil jako s nima tuhle diskuzi vést a oni říkali, ne, já jsem svobodný člověk, já budu volit, koho budu chtít. A říkám, to ti nikdo nebere. Ale tak to tomu Babišovi hoď rovnou. Protože to je přesně tam, kde ten tvůj hlas přistane. Jo? Tak se urazili většinou. No ale přesně tak to dopadlo. Oni si totiž, Jirko, ty lidé ani neuvědomili jednu věc. A já už o tom hovořím tady v rádiu, další dobu. Z těch nově vznikajících stran 20 až 30% jsou strany vzniklé z popudu BIS. Ano. Aby sebrali hlas jediné skutečné opozici, a to je SPD, protože se jí bojí. Stejně tak, jako se šíleně bojí AfD v Německu. Tam proti ní taky vedli všelijaké soudy a dehonestační kampaně. Ano. Jenomže Němci nakonec, když viděli, jak to ta vláda, jejich teďka současná a její kancléř, naprosto neviditelný slaboučkej Scholz, jak to vede, tak dneska je AfD druhou nejsilnější stranou v Německu, jo? No, taky ví, že teďka už tam měli dva fyzické útoky na jejich kandidáty, ano, a na jejich předáky. Ano. Jo, že už to prostě opravdu jako přestávají zvládat. Přesně, jo, tak. Ta jejich Bundesnachrichtdienst. No, u nás jako ano, se sice snaží se profilovat jakoby nějaká opozice, čemuž mají jediný důvod, a sice to je ten, že nejsou v koalici, ale jinak jako jejich názory jsou z drtivý většiny mainstreamový. Je tam pár slušných lidí, poctivých lidí, který, abych jim neškodil, nekřivdil všem teda, jo. Ale to současné vedení prostě, když přijde na stranickou disciplínu, že jo, tak hlasují všichni jako jeden muž. No, jak říkám, no, oni nejsou opozice, oni jsou v podstatě součást koalice, já to tak chápu. Tak, no, takže právě podle, Němci, jak říká klasik, podle skutků jejich poznáte je. A Němci právě poznali, že ta rozstříštěnost je voda na mlýn těm, co je chtějí zničit, co je chtějí odrvat, no. Tak na to vykašlali, vytipovali si podle programu tu jednu jedinou stranu, a všichni jí dávají teďka preference a budou jí volit. A tohle to přesně by mělo být tady u nás. Pokud se toto neuvědomí voliči a budou dál věřit různým, jak ty říkáš správně, mesiášům, těm mesiášům nejde o nic jiného, jenom o prachy. A mnozí z nich jsou nastrčení.
Jo. Teď jsem se zase dočetl, že se bude aktivovat milion chvilek. Právě proto, že Piráti chtějí bojovat proti Blažkovi, jenomže se sešel s tím Nejedlým. Jo. Tak se bude aktivovat. No. A ty milion chvílek, my jim lidi věřili. A přitom to byl zase jenom podnikatelský záměr a pirátská ta iniciativa. Tak jsou různé teorie, odkud pramenily jejich peníze, ale tady jde spíš o to, že jako dva studentíci nedostudovaný prostě najednou měli perfektně zorganizovanou demonstraci, zařízený zvláštní vlaky, zvláštní autobusy, ano, jo, který tam vozili, věděli přesně na tý letný, jak to mají rozsektorovat, prostě, aby při záběrech televize, aby to vypadalo, že ta letná je plná, jo. Takže je vidět, že to nebyli tihle dva, kteří to organizovali. To, co mě na tom trošku pobavilo, byla ta taková rádoby uniforma Hitlerjugend, kterou měl ten jeden z těch hlavních. Minář. No. Tak ano, ano. Tebe dál. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kobzo. Poslouchala jsem paní Konečnou a ona říkala, že až skončí válka, už Ukrajince nemohou u nás brát jako válečné uprchlíky. To dají všem naše občanství. Děkuji, Silvie z Ústí. Jirko? Jak jsem říkal na začátku, odsunout je tady odsaď, prostě to je logistická operace, která vysoce přesahuje možnosti, manažerské možnosti, technické možnosti této vlády. A pořád je tady záležitost v tom, že já nevěřím ministrovi Rakušanovi, že skutečně přesně vědějí, kolik jich tady je a kdo to je a co jsou záč. Jo? Takže já si myslím, že drtivá většina z nich se nebude chtít vrátit zpátky, ale budou se snažit buď tady zůstat, anebo se dostat někam jinam dál na západ, když prostě tady se zedme nějaká vlna nelibosti, když to řeknu diplomaticky. Jo. Ano. A až ta válka skončí, tak to bude vůbec mazec jako takovej, protože podle zpráv naší české televize, naší české ukrajinské televize, tak naše vojska jdou vítězně vpřed, jak řekl strážmistr Flanderka ve Švejkovi. Mm-hmm. A podle toho, že postupují, takže touto dobu už si myslím, že jsou někde za Uralem. Minimálně podle zpráv české televize. Takže až ta válka skončí, tak to bude stejně jako brutální střet s realitou pro všechny propagandisty, právě kteří se tomu věnovali a tomu se upsali, a já doufám, že si to lidi budou pamatovat, kdo tam byl zatím. A já bych jenom dodal k těm uprchlíkům, to prohlásil premiér Fiala, že 75% těch takzvaných válečných uprchlíků se nehodlá vrátit trvale na Ukrajinu. Ovšem to jim nebrání, aby tam posílali děti na dovolené, ne na prázdniny a sami jezdit na dovolené, jo. Když prchají před válkou, tak proč tam neposlat děti na dovolenou? Že? Přesně tak, na prázdniny a sami jezdí na dovolenou. No tak sami nemůžou, protože by je tam zatáhli do armády. Že? No ženský tam jezdí, chlapi jo, tam jezdí. Ženský ne, ženský ne, chlapi jo. No. Tak další SMSka. Dobrý večer, chlapi. Chci se zeptat na 16.9., kdy je do Prahy svolána demonstrace proti vládě Fialy. Díky za to, že to někdo dokáže zorganizovat. Ale pan Reichl má představu, že by to mohlo přerůst v listopad 89. Obávám se, že rok 89 byl domluvený. Gorbačov pustil celý východní blok za slib, že se NATO nerozšíří na východ ani opít. Víme, jak to dopadlo. Ale 16.9.23 nic domluveno není. A když nás bude i 3 miliony, oni neostoupí, píše Martin z Morávky. Tak Jirko... No, nevím, na mě to dělá takový dojem, jestli pan doktor Reichl nenakupuje banány v Lidlu. Tak jako s takovouhle teorií přijít, jako to už něco je. No. Ano, přesně tak. A já bych doporučoval lidem, aby si přečetli knihu politologa profesora Oskara Krejčího. Já jsem ji tady četl a ta kniha se jmenuje Sametová revoluce, protože on u toho předání moci byl. A jasně tam popisoval, byl při jednání s Gorbačovem.
Takže jasně popisoval, jak to bylo. Prosím vás, celý ten slavný listopad 89 byl zorganizován, domluven a podepsán už v květnu 89 a čekalo se jenom na vhodnou příležitost, kdy se podaří zvednout někoho, aby šel demonstrovat, aby byla ten důvod. Takže všechno to bylo domluvené předem. Ti lidé ze začátku vůbec se tam nehrnuli do té Prahy. A proto musel zemřít student Martin Šmíd, alias Zivčák. Alias Růžička. Alias Růžička. Ano, aby se lidi zvedli. A jakmile se zvedli Petr Miller, tehdy tam vytehl Kováky, jak on říkal, z ČKD, přidali se okamžitě herci, protože viděli, že to je ten správný čas k tomu představení. A tak to všechno začalo. A my všichni, kteří jsme chodili na ty statisícové demonstrace, já idiot, starý, blbej, jsem 2 dny mrznul na Letný. Tam bylo 700 tisíc lidí, se říkalo. Dvakrát jsem tam byl, sobotu i v neděli. Dneska bych si radši nafackoval. Takže toto všechno bylo domluvené. A pan Reichl, jestli si myslí, že to přeroste, tak by se měl vrátit nohama na zem. Co, Jirko? No, jak říkám, no, že si myslím, že kupuje banány v Lidlu. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, Martin Československý. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc, jenom pana Kotena? Kobza. Pana Kobzy. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc, tady máme takovou skupinku lidí, kteří zkoušejí prostě různě jako ze 100 lidí jeden, prostě dělat takovou osvětu. Jestli může mi poradit, co můžu dělat víc? Jsem volič SPD, nekompromisně, a co bych mohl dělat víc, protože nejsem členem a po případě, jestli nějaká přihláška tohleto, protože pár lidí by tady bylo, kteří by mohli ovlivňovat dál a dál, respektive pozitivně. Děkuji a přeji hodně zdraví vám obou. Děkuju. Naschledanou. Děkuji za podnět. Vladimíre, ty znáš moji tezi, že my ve SPD, že jsme hnutí potulných kazatelů. Ano, to říkáš to. Protože nás moc do médií neberou a naše síla je v tom, že prostě se bavíme s lidma napřímo. Že se nebojíme se s nima potkat, diskutovat a vysvětlovat, co vlastně chceme a proč to chceme. Protože fakt je ten, že na jednu stranu náš program je prezentován jako velmi, velmi, řekl bych, radikální, ale bohužel to vyvstává ze situace, která je katastrofální. V tom případě prostě někdy jako ta chirurgie je prostě nutná. A když už dokonce i věhlasní američtí vědci přišli k názoru, že Evropa by byla takhle, že Evropa by byla asi tak o polovičku míň chudá, než je teď, kdyby nebyla v Evropské unii. Jo. Byla míň zadlužená. A bohužel většina neštěstí, které nás tady potkalo, je v souvislosti s Evropskou unií. Jo? Například, jak jsme se bavili o těch penězích, které od nás odchází každý rok, tak bez našeho členství v Evropské unii by tohle nebylo možné. To by si náš stát kontroloval. Takovej únik kapitálu. Takže a myslím, že je naší povinností prostě ve svém okolí diskutovat. Je to těžký, protože proti nám je obrovská sofistikovaná propagandistická mašinérie složená z týmů psychologů, sociologů. Viděli jsme to na antikampani proti kandidatuře Jaroslava Bašty na prezidenta, jak sofistikovaná šeptanda byla, že Bašta nemá šanci, protože ho nikdo nevolí a kdo bude volit Baštu, tak oslabí Babiše v tom boji vlastně o tu kombinaci. Bylo to věci, které byly připravované opravdu, jako na tom byly celý týmy, který tohle vymýšleli. Ono to vypadá jednoduše, ale tak, aby to bylo zrovna tak, jako víte, stylizace politruka, teda rozvědčíka Pavla,
že jo, aby vypadal prostě jak lev, aby měl dobře ušitou uniformu, správnou stylizaci, správného krejčího, správného holiče, jo, prostě. A my proti tomu jsme teda taková, jak říkám, no, hnutí potulných lidových kazatelů, ale zase těmi diskuzemi s těmi lidmi vlastně, tak máme možnost jim dávat motivaci, dávat jim argumenty, dávat jim, řekl bych, naději, že to ještě není tak úplně v pytli, že prostě jsou tady i jiní lidi než Rakušana, Benda a tyhle cti, kteří chtějí prostě pro ten stát aspoň zastavit ten propad, do kterého se řídíme. Jo? Zastavit to. No a když jsem se rozhodl v roce 12, že půjdu do politiky, tak jsem diskutoval se svojí přítelkyní, protože ona říkala, jako když viděla, kam se to řídí, tak říkala, tak si něco udělej. Říkal, no, ale tak to znamená dát se do nějaký partaje, řečnit na schůzích, po náměstích, nechat si nadávat, jo, být většině věků pryč někde. A říkala, no jo, no, ale co potom řekneš jako dětem našim, že ses na to vybod. No a fakt je, že to je pro mě zase motivace, protože mám malé děti, i velký děti a vnuky. No ale já nechci, aby mě chodili plivat na hrob, že jsem věděl, co se děje a kam se to řítí a že jsem s tím nic neudělal, že jsem se aspoň nesnažil. Tak jsem jí říkal, víš co, dobře, já se teda do té politiky dám, možná to nezastavím, ale třeba to aspoň trochu zpomalím, ten propad. A nebo když to nespomalím, tak já aspoň naštvu, nebo něco jim provedu prostě, ale nenechám to bejt. Jo? A to si myslím, že je ta základní občanská zodpovědnost každého z nás vůči dětem, vůči rodině, vůči národu a prostě nevzdávat to, protože našim dětem 30 let vymejvají mozky ve školách, přesvědčujou je o tom, že Rusové nás, nebo Sověti nás v 45. neosvobodili, ale obsadili a že vlastně Wehrmacht nás chránil před bolševismem a podobně. Že o těch 350 tisíc mrtvých a umučených to už prostě jako přecházejí a prostě dochází k zásadní deformaci dějin, deformaci chápání vůbec toho, co se děje, proč se to děje a takový. A já si myslím, že náš úkol je právě o tom s těma lidma diskutovat, vysvětlovat jim, že to není pravda to, co prostě jim nakukají v televizi, ale ta realita je jiná. Jestli mi dáš ještě 3 minuty, tak já bych připomněl aféru, která byla ohledně mého návrhu na vyznamenání těch 9 studentských vůdců ze 17. listopadu 39. Což se mi podařilo dohodnout se s bývalým prezidentem Zemanem. Samozřejmě ve sněmovně organizační výbor vedený koalicí mě to schodil ze stolu. Sněmovna vedená koalicí mě to schodila ze stolu, tak jsem se sebral, šel jsem přímo za prezidentem. S tím jsem se dohodl a on to nějakým způsobem teda vyřídil a reportéři ČT po mně vyjeli, proč teda jako je vyznamenávám a proč, tak jsem jim tam vysvětloval ty důvody a všechno tohle. No a pak, když jsem to viděl, to se když teda podívejte, co jsou schopní udělat z historie, jsou to reportéři ze 14. listopadu 22. Teď už to trošku ztrázím v tom, ale kdy tam vlastně různí historici prezentovali, že vlastně ti studenti, že to nebyli žádní vůdcové, ale že to byly náhodně vybrané oběti. Jo, přitom to zatčení proběhlo synchronně a Němci přesně věděli, kam a pro koho a proč si jdou. Jo, že to nebyli žádní odbojáři, ale naopak, že vyjednávali s Němci a že to byli vlastně kolaboranti. A takovýhle věci oni se nestydějí do té televize říct. Jo. Takže ta propaganda se nezastaví vůbec před ničím. A my se musíme prát o to, aby jsme prostě drželi tu realitu, drželi tu pravdivou historii, pravdivý vysvětlení té historie, proč tomu tak bylo. Jo, takže my to hlavně nesmíme to vzdát, musíme pořád prostě se snažit jako jít dál a jít do těch diskuzí. Já vím, že je to složitý, v mojí rodině to taky zrovna úplně ideálně nefunguje v té bývalý, ale prostě nemůžeme dělat nic jiného. Jsou tady lidi, kteří to, když to vzdáme, tak to strašlivě odnesou. To nesmíme dovolit. Tak a na závěr tady přečtu jednu SMSku. Na úplný závěr pořadu. Už se těším na setkání v Kamenných Žehrovicích. V červnu to bylo skvělé. Příčovek jsem také nebyl.
Svobodnému rádiu přeju skvělou budoucnost. Zdravím pana Kobzu, věrný volič SPD a posluchač Svobodného rádia Jarda Chmelík. Pane Chmelíku, děkujeme moc a já to včas dám vědět. Samozřejmě, Jirko, jakmile budeme vědět termín, tak budeš zván samozřejmě na to na náš sraz. Takže a teď už ti děkuju. Já děkuju moc za pozvání a přeju hezký večer tobě i posluchačům. A ať se tvoje pravnučka uzdraví. Já, no tak ona se nemůže uzdravit, protože má tělesné postižení, ale moc jí ta operace je velmi náročná, pomohla, protože jí to usnadní život. Hmm. Jo, to bylo, to je, chudinka malá. No je to chudinka malá, hrozný, je to strašný. Tak jo, Jirko, díky moc a dobrou noc. Já děkuju, Vladimíre, taky. Dobrou noc všem. Tak a zítra, vážení přátelé, od 19. hodiny mám domluvený pořad s bývalým senátorem a ex-prezidentem zemědělské agrární komory, panem Janem Velebou. A já teda doufám, že se spojíme, že nám to klapne a že ten pořad bude vysílán, protože se budeme bavit o tom, co se tady za 33 let záměrně stalo se zemědělstvím. Ale to bude až zítra. Ode mne je to taky všechno, já vám přeju dobrou noc a hezké sny.